Veredignum et justum est equum et salutare nos tibi semper. Dominus vobiscum. Veredignum et justum est equum et salutare. Nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine sancte pater omnipotens. Dominus vobiscum. Et ne nos inducas in tentationem. Et ne nos inducas in tentationem. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Velebný Pane, kdybyste byl od té lásky, tady naše mladá. Velebný Pane, prosím vás, neutíkejte, tamhle naše mladá. Co pak, přejete si křest svatý, bohužel, matičko, pan farář se vrátí až večer. Pane kaplane, my nechceme nic extra, nám to stačí od vás. Ale já opravdu nemohu, matičko, musíte počkat na pana faráře. Pane kaplane, on si ho může každou chvilku pánbu povolat. Ty starý, popros taky velebnýho pána. To je otec? Ale kde pak? Vždyť ona ani neví, s kým to má. Velebný pane, pro Boha vás prosím. No tak, jděte ke křtitelnici. Hospodin zůstaň vždycky s vámi. Amen. Aby vám pambíček ty vaše zlatý ruce požehnatí ráčil. Kdybyste byl velebný pane u nás na vsi. U nás je fara už leta opuštěná. Vždyť ono to řve, jako když do něj vjede nový život. Božka, dej mu pít. Ale babi, tady. Stydět jste měla dřív, otoč se. On se velebný pán dívat nebude. Pije. Pije? Pane kaplane, neutíkejte. Kdybyste mohl přijít k nám aspoň na posvícení, aby se v tom našem kostelíčku sloužila mše svatá. No, tak s pánem Bohem. S pánem Bohem. S pánem Bohem. Zapak vám to pán Bůh. Honem, svatba tady bude co nevidět a vy ještě nejste hotovej. A dal jste vůbec ministrantům čisté rochety? Ano, prosím, velebný pane. C'est vous le sacristain? Co říká? Jestli jsi kostelník. Dá, si. Alors, occupez-vous du mariage. Co říká? Počkej, nech ho domluvit. Prosím. Occupez-vous du mariage, le maître de cérémonie est indisposé. Co říká? Máš si svatbu se řadit sám, ceremoniář je ožralej. Panímaju. Merci. Vous êtes très aimable. Pořád. Tak, tím ta půvabná mademoiselle, prosím, přeskupení, tak. A tady ten labilní pán, tak. Prosím, stát, styk, balanc, tak. Ano, a tak, a tedy bychom tady neprosili. Moment, stát! Thank you.
Tak paní matka se teď už postaví vedle pana otce a jsem vedle pana ženicha. Qu'est-ce qui se passe? Slyšná nevěsta. Tak prosím, change, mademoiselle, change. Mais c'est affreux, madame. Oh, mon Dieu. Regardez, elle s'évanouit. S'il vous plaît, pожалуйста, prosím, šupiti prsta, šupiti prsta. Cher fiancé. Je ne veux pas l'épouser. Êtes-vous sûr? Je ne me marie pas, c'est ma mère qui se marie. Mais monsieur le sacristain ne nous comprend pas. Monsieur le sacristain? Voyons, tout est bien qui finit bien. Voilà. Velebný pane, prosím vás, tady jsem vám přinesla, že se nám to děťátko pokřtil. Vemte si to ode mě, prosím vás. Vemte si to. Velebný pane, pane kaplane, prosím vás, pane kaplane. A život věčný, amen. Tak se nám tu nějak spadlí, pane faráři. To je tím, že si nic neodpočinou. Boko bere. Ale babi. Ale babičko, šetřte znamení kříže. Ale co, dokud oni jsou se mnou, jinak se na mě každý vysere. 20! Už jim ani pánbu nepomůže. Voko. No sakra, oni to ale hrajou. No zase Honza, aby šel pro nový pětníky. Tak a ty o televizor. No tak to snad ne, babičko. Ale jo, stejně ty programy tam stojí za hovno. No tak to už hraničí s neřestí, babičko. Tady si vemte všechno zpátky, já se neobohacuju karbanem. Já jsem kněz. Oni jsou kněz za všechny prachy. No ne, takových, že je málo už dnes. Všechno se jim daří, i ten karban. Nebýval jsem vždycky knězem. Tak oni jsou ten polepšený hříšník. Proto oni mají pro všechno takový pochopení. Však už pán Ježíš řekl, že je mu milejší jeden obrácený hříšník, než 10 spravedlivých. To, že by řekl? No, copak nečtou Biblii? Denně. Denně, babičko.